je takový nejčastější roz, který se objevuje v mašrutkách a je to taky roz, ve kterém je nejvíce chyb. Je to jednoduchá nabalovačka, třeba do bekenu. Co je tedy strašně důležitý, je, že se ta hůlka nikde nechytá. Nikde, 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 to si zapamatujte. Takže to nemůže být tohle. Je to špatně, ok? Takže my si vysvětlíme, jak přávně na to. Je to stejný jako tenhle roz. Úplně stejně to začíná. Když vám ta hůlka dojede sem, pouze ruku otevřu a sjede vám hůlka až do posledního rozu. To znamená, je to spojení tohoto rozu a spojení tohoto rozu. Jo? Takže jdeme si to zkusit. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3. Další chyba, která už se v téhle první polovině může vyskytnout, je to, že vy hůlku už chytáte po cestě a vůbec se vám neudělá tenhle roz. Takže pozor na to, já se budu snažit ukázat, jak to může vypadat špatně. Zpomaleně, jo? Takže vy už vlastně chytíte tenhle, ještě chytíte tenhle roz, pak ji takhle vytáhnete a teď uděláte tohle. To je špatně, jo? Ta hůlka musí jet bez toho, aniž by se prostě chytala. To stejné se musíte nejdřív naučit v druhé ruce. Tam je zase spojení tohohle rolsu a spojení tohohle rolsu. Jo? A celý tenhle pohyb se musí uskutečnit bez toho, aniž byste hůlku chytli. Zase ty chyby, když uděláte tohle, teď si hůlku tam takhle dáte a uděláte něco takového. Jo? Takže pozor na to. Je to spojení tohohle rolsu v momentě, kdy je hůlka tady, krčím ruku, ona se nic s tou hůlkou absolutně nedělá, jenom skrčím ruku, ona se ta hůlka posouvá sama dál, je tady a sama vám přepadne ta hůlka. Takže vy se jenom soustředíte na to, abyste udělali úplně exkluzivně tenhle první rolls, až ucítím, že jakoby ta hůlka chce padat, tak začnu krčit ruku a teprve pak mi směrem. Pojďte si to se mnou vyzkoušet. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3. Jak by to teda bylo špatně? Raz, 2, 3. Jo? Další chyba, která se u toho vyskytuje, je ten konec, ten chyb do backendu. Ten roz musíte udělat tak, aby ten backend letěl doprostřed těla a tu hůlku jste chytali tady uprostřed. Strašně často vidím na soutěži, že hodíte hůlku sem po boku a chytíte ten backend někde tady na straně. To je špatně, ta hůlka se chytá uprostřed, jako pod pupíkem. Takže pojďte si to se mnou vyzkoušet a soustředit se na to. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3. Další chyba, kterou často vidím na soutěžích, je, že si ten roz na konci odpinknete. To je úplně zbytečný a vůbec se to nemá dělat. Ukážu, jak je to teda špatně. Něco takového, anebo ještě. Jo, pozor na to, tohle prostě neděláme. Takže ještě jednou, soustředit se na to, co nejvíc to jde. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3. Super. Teď jak se teda ty dva rolsy spojí, tak první, co vždycky říkám, si vyzkoušejte právě to mezichycení. Ale půjdeme to pomalu. Takže půjdeme spolu první rolls. Raz, dva, tři, čtyři a pět, šest, sedm. Teď se budeš soustředit na to, aby se levá ruka nikde nechytala, přendá ruku, a aby se pravá ruka nikde nechytala. OK? Jdem na to. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paráda, když už ti jde tohle a zvládáš každou ruku zvlášť bez toho, aniž bys ji chytl nebo chytla, tak jednoduše vznikne tohle propojení vepředu. Což je důležité se taky naučit zvlášť, když vám to nejde. A je to normálně, jako když dělám tenhle roz a tenhle roz, s tím, že si ho teď najedu z pravé ruky. Hop. Ještě jednou. A když už nám jde tohle, tak teď
Zkusím tu hůlku chytit takhle mezi dvě ruce. Můžu s ní klidně takhle hejbat. Takže je to mezi ukazováčkem a druhým ukazováčkem. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8. Raz, dva. Tak. Teď co se ti může stát, protože třeba ten roz nemůže jít tohle překlopení. Když je ta hůlka tady, jo, tak si zkus dát ruku se zhora a překlopit si ji na druhou stranu. Pomalinko, ještě jednou. Jenom si ji tam položím. Vem ruku se zhora a pomaličku překlopím. A tohle je ten pohyb, jo? Že ty tu hůlku musíš objet ze zhora, tou pravou rukou. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Super. Teď si to zkusíme celé. Celá levá ruka s tady s tím přechycením. Můžeme? 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. Naposled. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. Teď už si to vezmeme až tady do toho rolosu předního. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři. Teď, když už nám to jde, tak zkusíme napojit jen sem. Žádný hod ještě do beku, OK? 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři. Pořád bez chyb, nikde hůlku nechytá. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři. A když už nám tohle jde, tak dáme i ten backhand. Jdem na to. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pár. Teď třeba, když jste se naučili už tohle, tak to klidně můžete přidat někam do sestavy. Takže klidně můžeme přidat hop, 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 hop. Pojďte se mnou. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak, další roz, který nás čeká, který je strašně používaný, je roz se skrčenýma rukama, vlastně dokola okolo těla. Co je tedy strašně důležité, tak je umět oba dva tyto rolsy. Hop, hop. Celá tato nabalovačka, to je asi nejdůležitější, a hlavně ji vykonávat dobře. Pak je právě na to důležité, abyste zvládli i tohohle angela, protože všechny ty prvky na sebe navazují. Co je zase naším úkolem, tak je to, že začínáme teda vepředu, otáčím se a zase vlastně hůlkem jede sem. Takže to funguje úplně stejně, jako tenhle angel, akorát s tím rozdílem, že už nestojím takhle po boku, ale vlastně se u toho rolsu otáčím na stranu. Pojďte si to párkrát zkusit, chytit tu hůlku levou rukou. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. OK. Super. Teď si k tomu přidáme správně kroky. Tak ty kroky se dá dělat jakkoliv, ale já třeba nejčastěji používám, že stojím zase pravou nohou vepředu. Když se ten rozděl, tak stojím tak a dotáčím se zase dopředu. Takže je to vlastně zepředu, dozadu. Dobře, jo? Takže začneme vepředu, jdeme na bok a doděláme roll směrem zádu, OK? 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři. 5, 6, 7, 8, raz, dva, tři. Proto je tak strašně důležité umět tohle angela správně a nedělat ho takhle. Protože jinak vám tenhle roll vůbec nepůjde, jo? Protože když si všimnete, tak já když se vlastně otočím, tak je to furt ten stejný roz. Jo? A bez toho vám to prostě nepůjde. Takže když už zvládáte tohle, že se otočíte na bok, hop, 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 tak jsme teď na správné cestě ten roz udělat. Další, co budeme dělat, je, že tentokrát ten roz nebudeme chytat už takhle do natržené ruky, ale přejede nám a chytneme ho tady.
Takže vy, když začnete, jste tady, přidám druhou ruku, najedu na hůlku a nechám ji spadnout. Jo? Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Naposledy. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. To je takový první krok k tomu, aby jsme to udělali. Teď zkusíme už to, že už vám nespadne, ale zkusíte tu hůlku vyjet dopředu. Učíme? Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Opět bez chytání, jo? Je to furt tohle, nic nikde nechytá. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo? Takže ještě jednou naposledy. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Teď ukážu, co se tady, když to uděláte špatně. Když se přetočíte. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři. A prostě ta hůlka už vám nenajede v tom směru, ve kterém potřebujete, aby vám jela. Když už zvládáme i tohle, tak se dotočíme při tom rolsu dopředu. Hop, čili já. Hop. Hop. A nebo když udělám hop, hop, hop. Je to furt ten stejný pohyb. Takže jdeme ještě jednou si to vzít všechno zvlášť a pak spojíme a půjdeme dohromady. Takže první je rolls do levý ruky. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři. Musím skončit takhle. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři. Teď jdeme rolls, že už skončíme tady a jenom nám přede sem a sem pořád zády, boky vám směrem dozadu, ne do boku, ok? Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Furt stojím zády. Boky mám směrem dozadu i nohy. Ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři. Super. Teď to stejný, jenom vyjedeme rolls úplně nakonec, bez toho, aniž bychom ho chytli. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. A naposledy jenom se dotočíme dopředu. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět. To je celý ten roz, vůbec není těžký, je to naprosto jednoduchý, když víte jak na to. Takže na tom určitě makejte. Kliky jsou chyby u tohohle rolsu, je právě to chytání, jo? Že někdo začne a dělá tohle, už tady chytá a tady taky chytá, jo? Chyt, pustí, tady chytí a tady znova chytí, to je špatně, jo? Ukážu to, zkusím ukázat, jak to může vypadat špatně. Jo, a když pak chcete najít třeba dva za sebou, tak je to strašně vidět, jo? Vidíte? Když to děláte dvakrát stejně, krásně, levně, bez chytání, tak je to strašně poznat a hned vám ukážu jak. Tak koukejte, dvakrát špatně a pak dvakrát dobře. Pět, šest, sedm, osm, raz, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Teď dvakrát dobře. Pět, šest, sedm, osm, raz, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz. Takže určitě vidíte stejně nějaký rozdíl mezi tady těma dvěma rolsama, takže určitě na to makejte, trénujte a uvidíme se u zítřejšího dílu. Budu ještě dělat znova vertikální rolsy, anebo horizontální, ještě uvidím. Určitě vy co už umíte víc těch rolsů a jste pokročilí, nebojte, bude pak i video pro vás, ale musím všechno vzít tak nějak postupně, aby když se mírně pokročilí třeba naučí některý z těchto rolsů, tak abyste s náma ty rolsy mohli učit dál. Takže se určitě nebojte, některé video s rolsama přijde určitě i pro vás. A pokud chcete zkontrolovat, jestli už ty rolsy děláte dobře, to, co jsme si tady ukazovali, tak se mi to nebojte hodit do naší facebookové skupiny. Odkaz na facebookovou skupinu bude pod tímto videem, pod tímto příspěvkem, takže určitě se nebojte do skupiny přidat. Jsou tam strašně fajn lidi, všichni se podporují a nikdy se z té skupiny nic nevynáší, ta skupina je soukromá, takže se nemusíš bát. Takže jak jsem řekla, tak se určitě nebojte a uvidíme se u příštího dílu. Už teď se strašně těším.